Možná jste chytli zprávu, že společnost Autodesk koupila Eagle a začala pod ním pomalinku podřezávat větev. A nyní tu máme článek, ve kterém stojí, že Autodesk přestane Eagle podporovat a dokonce prodávat. Takže nyní je na čase se s Eaglem rozloučit. Ale pokud máte projekty v Eagle, není třeba zoufat. Kiket má totiž vestavěný modul pro konverzi projektu a to na jen z Eagle. Jdeme tedy přes FILE, IMPORT a EAGLE PROJECT. Otevřeme si složku z EAGLE daty. To je ona. Jedná se tedy o napájecí zdroj, desku jsem nekreslil já, ale měl jsem to štěstí, že mi autor jednak desku dal a dal mi dokonce i to laskavé svolení, že ji můžu pro tento tutorial použít, takže díky Aldo. My se teď otevřeme soubor s příponou BRD jako board. Otevřít. Kiket pro nás chce novou složku, ať v tom není bordel, tak vytvoříme složku třeba Kiket. Zvolím, vyberu složku. Tak, teď se nám otevře menu pro mapování. Je tady tačítko Automatch. To nám provede většinu práce, ale jedna vrstva se automaticky nepřiřadí a to je tato vrstva Milling. To jsou data pro frézu. Tady pokud tam máte na desce nějaký výřezy, tak to je třeba přiřadit k Ečkatu tady tak, přiřadím manuálně a takže mám všechno zvolené, dám OK. Tady je teda, že pokud chci správně nastavit zóny, tak musím si pohledat constraints. To zatím řešit asi nebudeme. Dáme OK. Tak, dáme B, vyplní se mi ty vrstvy. Teď, při standardní práci obnovujeme desku pomocí této značky, což je obnovit desku na základě schématu. To teďka nechceme, teďka chceme opačný krok a chceme tedy obnovit schéma na základě desky. To se dělá přes Tools a Update Schematic from PCB. Napište to sice error, ale stejně to vyjde tou menu, který potřebujeme, což je tohle. Nutný je Relink, Footprint a to Schematic. Ostatní nemusím řešit. Není třeba updateovat. Tak dáme Update Schematic. Sice nás to teďka hodilo do PCB editoru, ale ve Schematic editoru ještě není zavřený to okno, v kterém jsme teďka pracovali. Takže ho zavřu. A teďka vidíme, že tady není kickerovský rámeček. To vyřeším jednoduše. Dáme Page Settings. Tady ještě nějaký nastavení, tady nechceme. To smažu. Dám OK. Už tady mám rámeček. A teď už můžu přecházet mezi PCB a schématem. Zkusím, jestli je to provázaný. Když poklikám na jeden, je zvýrazněný. Rozsvítí se mi správný footprint. Zkusím to naopak. A adekvátní kondenzátor se rozsvítil. Takže jo, to je vlastně celé. Samozřejmě nejsou tam nahraný 3D modely, takže deska vypadá takhle. Už jen pro porovnání, bez toho, abych to nějak upravoval. Takhle vypadá schéma v Kikedu a takhle vypadá originál. Takhle vypadá deska v Kikedu a takhle vypadal originál. A ještě na závěr ten 3D model.